Ahoj, já jsem Verča a dneska vám ukážu náš takový mini vlog, kde jsem pozvaná do Prahy, tak pojedeš se mnou. Tak zatím čus, vzali ty rajčata, protože jedeme do Prahy, tak aby to bylo dobrý a nechcíplo to. A jdem. Tak, rajčata mám zalitý a jdu se teďkom připravit, ať vypadám jako člověk, že? A Emi, kam tě vzali? Nikam. Neviděli. Naši Emču vzali do školy, na Sošku do Klášterce, že Emi? Je šikovná, to věděla hned. Tak, už jsme v Praze a teď už hledáme, kam máme jít. Ale trošku jsme zabloudili. Emi, trošku. Ale jdeme. Jdeme. Už to máme asi. Jsme to našli. Tak už jdeme. Jdeme. Jsme dobrý prostě. Emi, čau. Dobrý. Jsme na místě. Ano. Jsme na Ameriky akci a budou představovat novinku, která jde na trh. Takže jsme u toho teprve. Řekl jsem to dobře? Jo. Je aj dnes a mám obrovskú radosť, že z nášho vlastného vývojového centra, ktoré máme spojený čistící hloubkový krém nebo hloubkový čistící gel a k tomu vlastně ať už hydratační krém nebo nemastný nebo matující krém. Plus vlastně potom se tam střídá, protože tohle vlastně je potřeba, aby bylo i to, a jako slyšela to minerální, tak jsem si říkala, no tak doufám, že nebudeme tady chodit a budeme bílí. Že mě to evokovalo, že prostě budu potom bílá a takový ty minerální přípravky kolikrát, protože máme, že jo, třeba minerální transparentní pudra, ten prostě taky, že jo, je bílej, tak jsem si říkala, no tyjo, jednak ta bělost a potom druhá věc ještě, aby to nebylo takový ulepený ta pleť, nebo aby prostě jakoby mohla dýchat. Takže já jsem nadšená z té zase konzistence, že je ultra lehká. Tam Vlastně opatrně budeme pokládat společně tu sítu, tak aby vlastně ono se zapadlo do své pozice. Ono se nedotýká té tašky úplně, což je v pořádku, protože my teď budeme vytvářet vlastně pod úhlem zhruba 45 stupňů. Si vlastně přitlačíte prsty, ne příliš, ne málo, nebojte se, je to fakt jako intuitivní. Přitlačíte si vlastně tu barvu a my tím, jak ji vlastně budeme hrnout, tak ona krásně zaplní ta místa v tom sítě a protlačí se vlastně nám na tu tašku. No, tady to vidím, jak je to natisknutý. A pojď zajeďte to a zkusíme. Takhle jste si vlastně krásně připravila teďka tu vrstvu a teď ještě, pojďme zase zpátky nahoru. Klidně ty prsty trošku rozložte, takhle si to pořádně chytěte. A teďka fakt tohle může být, žijte cítit, že tam vlastně opravdu, jako kdybyste jí chtěla z toho seškrábnout tu barvu. Tak. A teďka já vlastně pro tu paní, co přijde po vás, takhle připravím tu barvu zpátky.
budu muset asi přidat teď. Nana. Máme hotovo, máme po Mary Kay, suší tašku. Udělali jsme si síťotiskem tašku. Tu máme jaký video, tak vám to pak ukážu. My? Ano? Čus, pokračujeme. A co jsme si teď koupili? Stana. Tam, to je ono. Ich bin stanovat machen. Tak, další zastávka. Zlíčí. Jdeme jíst. Konečně. Zpívej. Zpívej. Mám malý stan. Mě na nohy táhne. Mám malou ženu. Já zase tak malá nejsem. Jenom 160 cm. Když si vezme 20 cm podpatky. To je takový rozdíl. Ale hubu plnou kecu má jak 2metrový chlap. To je takový keci nemám. Občas. Yeah. Občas víc. Kam jdeme? Emi. Čus. Čau. Jak se cítíš? Dobře, dobrý den. To je jasný, ne? Pojedeme autobusem. Autobusem. Ano, Autobusem. Jdeme autobusem, Emi. jdeme autobusem. Autobusem. Autobus. Ježíš, si o nás budou myslet, že jsme úplně jarmili. My jsme totiž z vesnice. Vesnice přijela do Prahy. Co je? Vesnice, boj. Už jsme tady. Do Sephory. Do Sephory? Jdem. Tak, jsme najezený, konečně. Jsem ani nestihla nějak natočit, že? To je prostě rychlost. A teď jdeme, kam jdeme? Nevím, co Asi do Sephory. Asi do Sephory jdeme. No. Takže jdete s náma. My kam jdem? Co? A proč? Nelí, pojď. Jdeme? Protože můžu. To je pravda. Jdeme. Tady na těma tvářenkama se vedou přemýšlená. Tady na těma. Jsou docela pigmentované. Ale ještě jsem přemýšlela tady nad tou. Ona je jako Ta je. krémová, víš? A jako když se vezmeš, tak nestojí ani moc. Tak nestojí ani moc, když se jako to vezmeš, že jsi se. To je hezký, to je dobrý. Nelí, nech to. Nelí. Pojď. Kde to je? To není taky ta pár. Krásné. Já super lesknu si. Jsem si koupila tady. Paráda. Teď to jsou nejlepší barvičky. Tohle jsou nejlepší tvářenky, přiznám. Jo, To jsou prostě nejlepší tvářenky. jsou, no. Můj odstín je tenhle, to jde prostě i vidět, ten je prostě vyprodaný, že to je poslední. Je, no. A tady ta je taky dobrá. To jsem přemýšlela. To je hodně hezká. Jak to tady ani nemají, jakože... Tak, už jsme na cestě domů. To nacvičovala teďkom posledních 30 minut. Při výjezdu z Prahy. Už jsme skoro v Chomutově a ona teďko nacvičovala. Už jedeme domů. Co mám říct? Ne.
To je jediný, co vám chtěla říct. Ano. Že jedeme domů. Ano, už jedeme domů. Dali jsme si mekáča a KFC. Takže jsme se přežrali jak blbci. Koupili jsme stán. Holky dělali beauty Mary Kay. No, co jsme ještě udělali? Jo. Dcera udělala přijímačky na sošku, takže budou dělat sochy. Sochař. Takže bude dělat sochy a bude dělat krásný, protože má teď produkty z Mary Kay. Takže bude to sochařka, beauty blogerka. Dobré. Máte se na to těšit. Super. Tím jsme asi ukončili dnešní den. No, tím už to típni, vole, protože už mě to nebaví. Tak se mějte hezky. Ať znáte to like, komentář, sdílení. Tak čus. Čau. Potom půjdeme na půl.
Rozjasněte svůj domov s novinkami IKEA. Právě teď najdete v našich obchodních domech novou kolekci dekorací, textilu, úložných řešení a nábytku s překvapivými barevnými kombinacemi ve švédském stylu za ceny, které si zamilujete. Navštivte nás ještě dnes. IKEA. Se pak dává nějak dolů. Takhle. Koukej. Mám ještě ten. Ale to nevější. Takže máme tyčky. Musíme si to nevěděla, ty kámoši taky ne. Už před pár lety byla to, ale nechodila po mejdanech, chillovala na větě. Nenápadná, ale měla v sobě pole. Sofistikovaně sexy, ani si nevěděl, že procházel jak pole. Sledoval si jen teď basic děvky, trochu se divila, nebyla na to zvyklá. Trochu se vylila, napsala mi, že pitná. Hromadě mi dala, byla nervózní, tak čistá, co ti budu vyprávět. Tichá voda přihýmila, když se zavřeli ty dveře, byla cimami na těle, ani jedna mi nechyba, to, co dala si nebere, jenom příklad už bych chyběl, já tam tě do tebe. Pochopila svůj cenu, nechoď ani kamaráde, přestaň kluby si. Asi nenamotal dětskýma rukama, ani čerstvě seklejma fousama. A nevědavý na ní mluvenáno jsem jí vysvětlil, že musí poladit svou cash fousama. I když to mezi náma skončilo, řekl jsem jí, se nevědomí. Řeký věci, co se od tebe nedobí, v klidu chill, nejsem lidu měl, ale zasloužila si to, tak se mi větu měl. Ťuk, strčím jen dva prstíky. Ano. Tady mezi tím je taky nějaká tyčka. Je tyčka, no. Viděla jsem ji, takže tamhle to zahákneš. Jak mezi to? Tamhle je na to. Tady je tři na to. Tak jo. Tady Thank you.
Na ty stupínky a to dáme pryč a dáme to zde, nebo jak mi to dá do konstrukce. Tak. Co říkáš, táto, na to? Jsi spokojený? Obrovský, veď? No. Ježišmarja, na to kouká tvoje máma. Je to čupr. Paměťová madrace. To jo, no. Má to dvakrát udělaný jako ty dveře, nebo jak to říct, boky těch. Jedna pevná, jedna síťovina. Je to udělané pevný, pogumovaný, fakt jako solidní. Já bych řekl žádná Čína, ale on je z Číny, takže ale je z kvalitní Číny. Je to dobrý. Je dobrý. Vidíme, jak to, ale jako vypadá to, že tohleto už něco vydrží. Jedem na výlet. Má to hliníkový dno a vršek a celý to kování. Ještě jsme dostali někde ten vercel. To je tady. No, kotvení. Hele, to jsou taky na ty schůdky, tak jsme dostali dvoje. Paráda. Taky nemusíme sundávat z těch předních. Máme tady další. Což dáme na tu kovovou konstrukci zvenku. Máme tady k tomu i nějaký gumové krytky, šrouby, včetně klíčů. Na spodky nějaký patky asi, jak se to chytne. Na spodek. Musíme podívat, jak to vypadá, že se bude dávat do těch sáněk. Tak pak to budeme chytat nějak to. Není u toho ani jeden papír jako fiké, takže jako se musím podívat, jak se to tam instaluje, nebo to jako Lego vymyslet tady z toho. To dobrý, ten žebřík, hej? Pak je tady ještě kastička. Tu chválí, protože to má až tady ta druhá generace. A tady ta druhá generace, je to výhoda v tom, že to je vzdušný pytlík. A jo. Takže i když by spršelo a vy jste lezli nahoru, tak do toho dáte normální boty a vytejká to ven. Jo, je to vzdušný pytlíček. Ten si dáte takhle za konstrukci. Někam, a můžete to mít venku, protože první generace neměla ani pytlíček a už vůbec nevzdušný pytlíček, takže každý, když měl pak špinavý boty, tak vymýšlel nahoře igelitky a podobně, co tam dát. Tady to taky myslím, že první generace neměla. To je, když tam chcete nějakou peřinu a podobně, protože furt je tady ještě dost místa na to si tam dát volně peřinu. A tady pak je dobrý mít třeba telefonek a podobně. My sem dáme nejenom peřinu, ale dáme sem i svítilnu pro děti. Aby jim to svítilo. Pak je tady docela bytelný žebříček. A je v tom teda první manuálek. Na žebříček. První manuálek na žebříček. Vidíme, jak je teda velký. Spí 2,5 metru asi, veď? Nám to asi nevystačí. Dobrý. Tak tady oni nepíšou, jak je velký. Ale aspoň je tam určitě. Zkusíme ho? Zkusíme. Ne, jenom potřebuji podat boty z druhé strany. Co, táto? Hej! Ale bude to jen tak. Takže ušetříme asi i cash. Za žebřík. Hej, dobré. Akorát budeme muset To nějak... říct Denečkovi, ať tam tady udělá nějaký, protože je jako vyvýšený. Hej, jo.
Máme prostě velký auto.